tohle chůze u nás, jsem zapomněla, že... Hele, víte? Tady je vodidlo. Rozsedni. To paša. Takže teďka uděláme obraty na místě, akorát je to nerovnější. No to je jedno. Takže, když se ekopes, tak ho namotivujeme trošku na balonek nebo na něco, co má ráčů a pamlsky. Pojď. Knazy! Pojď. Padni. Bere knazy. Aša, bere knazy. Bere hadníku, bere knazy. Ty jsi šikulka. Bere knazy. Dobrá, dobře, ano. Dneska samozřejmě zapomínáme pochválovat. To je jedno. No, co teď? Bez vodíčka to radši zkoušet nebudu, by mě zdrhlo. Takže tamhle je